svázanou rukou zpoza mříží země, kterou miluji. Drží mě vesluj silou moci, jejíž kořeny chci vyvrátit nikoliv proti chudnou silou, ale její absencí. Drží mě v kleci mý bratři národa od zhora opojení ideologií, která žádné bratrství neuznává. Drží mě v žaláři ubozí lháři, na jejich tvářích vidím jen prázdno politství. Stál jsem před tankem, na náměstí klidu tak nebeského, že jsem uvěřil v mír a přesvědčil o něm ostatní. Na smír všech společenských tříd jsem vsadil svou svobodu a prohrál. Přál bych si spravedlivý ordál. Přál bych si, aby strana nechala tebe stranou a mě všem na očích pro budoucí nespokojené. Přál bych si, abych uměl zdorovat násilí bez násilí a směřovat úsilí tam, kam ukazoval prst Václava Havla. Nasadí na vlak a odjeď pryč, dokud tě nedostihnou nenechavé prsty totality. Není dílem fatality, jak se utváří historie, ale dílem obětiny. A já už se smířil s tím, že pro ně budeš pokládat květiny na můj hrob. Z útrob svého citu k tobě jsem vyrval poslední kusy naděje a vložil je do národa. Z hlubin tvého srdce jsem vymotal poslední zbytky lidství a vložil je do urny. Z velikosti našeho soužití jsem vystříhal všechno krásné a přikrývám se jim v chladné noci. Není mi pomoci, ale je pomoci této zemi, pokud nedopustíš, aby na mě zapomněla a potom nasedí na vlak a odejď pryč, dokud ti nedostihnou nenechavé prsty totality. Už nezbývá příliš času ani sil. A na moje knihy padá prach a cenzura. Čína je drezura a my jsme zvířata a oni v ruce cukr a bič. Napříč světem jsme rozšířili vzdělanost a omezujeme v ní sami sebe. Napříč kontinenty jsme roztáhli chapadla trhu a svět nám toleruje jejich jedy. Za každou číslovku chart 08 jsem tu strávil rok. A i po 8 letech tě stále vidím zmotněnou před sebou. Bojuji za svobodu pro tebe. Obhajuji demokracii s tebou. Oroduju za práva díky tobě. Jsi skloňovaná v každém mém úsilí a proto bys měla nasednout na vlak a odjet pryč, dokud ti nedostihnou nenechavé prsty totality. I přes všechen strach a bázeň a kázeňské postihy a ponuré vyhlídky ti však chci říct hlavně toto. Přestože se nedožiju žádné z radostí, za které nyní bojuji, věřím, že i Čína jednou rozetne okovy svým občanům. I Hongkong postane sám za sebe, i Sýrie vystaví plnou míru budoucnosti, i Kurdistán zvolí vlastní parlament, i Burma přijme Rohingy za své, a i Pákistán vede cestu k sousedovi. A všechnu, tuhle bezbřehou naději, jsem si udržel jenom díky tomu, že jsem v každém dobrém člověku na světě viděl alespoň kus tebe. Děkuji.